V úterý 27. května proběhl na jevišti Ústeckého divadla májový koncert k roku české hudby. Zazněla díla těch nejlepších a nejznámějších českých hudebních skladatelů Antonína Dvořáka, Bedřicha Smetany a Leoše Janáčka. Představení dirigoval Milan Kaňák. Rodák z Brna, který za dobu své kariéry získal několik mezinárodních ocenění a který je vždy zárukou jedinečného uměleckého zážitku. Rok české hudby je celorepublikový projekt, podporovaný Ministerstvem kultury, zahraničí a Ministerstvem pro místní rozvoj. Cílem projektu je především zvýšit zájem o českou kulturu, a to nejen u nás, ale i v zahraničí.